Ayúdenos a dar. Dostal se nám do ruky tenhle ten krasavec. A my z toho uděláme pořádnou motorku. Minulý rok jsme dělali auto, tak teď můžeme udělat motorku. Táta to někde splašil, nevím kde. Vím, nás za chvíli přijde, tak vám řekne víc. Rozebere se to. To, co půjde, dáme do komaxitu. To, co umíme nalakovat, to nalakujeme. A uděláme z toho pořádnou motorku. Tak jak když si lazenky. Tak, z tohohle uděláme kombinaci červenou slonovou kost, myslím, že byla. Všechno do originálu by se měli dát. Blatníky půjdou dolů, opísková, tak jak se má. Samozřejmě zadní, tady ten kaslík, co tady má být. Tak tohle bude červený, kaslík červený a blatníky slonová kost. Motor, to všechno půjde na výbrus, to bude asi dělá firma. Tak to pak složí, ten je zase profik přes motory a bratránek, že jo. Ampérák umí elektriku, ten udělá elektriku a každý umíme něco a všichni dohromady umíme moc, jak je to v té pohádce, že jo? Takže jdem na to. To je rychlý rozebrání. Tak, tentokrát jsme předběhli dobu, už to mám bohužel připravený, takže se samozřejmě musel všechno obrousit, vykytovat. A hlavně si to važte, to je první díl, kde budu střízlivej. To se tak často nestává. Jak to táta nemá pivo? Nový rok, tak jsem si dal předsevzetí, že celý rok nebudu pít. Jo. Takže jdu do sebe. Takže klasika, to co znáte, ze škodovky, budařská. Jo, vemeš škodovku a dáš ji také pod kohoutek. No, taky no. Musím to prohlídnout, ne? Aha. Když něco dělám, tak to dělám poctivě, ne? No bych si s tím nemusel stydět jezdit. No prostě to musí být jaký sterilní, no. Tak když přijde k zubaři, taky ti dá novej potah prostě na sedačku. A to budeš jako brousit v křesle, jo? Ne, tak to jsem se sem pořídil, vždycky si potřebuji odpočnout, jak si sednu, už jsem starší člověk. Už u práce nevydržím tolik stát. A pes chce jít dovnitř. A nemá klíče, jsem ji zamknul. To nevadí, že je to tady až na plech? To ještě budem... No to se bude ještě dávat jakoby vrstva plníče. Aha, ještě jako dva plníče. No, dáme plníč. Nastříkáme to takzvaně jakoby do živýho, jak se říká. To je dlouho jsem nic nalakoval. Vidíme, jak se to povede. Řekni nám něco k Pioníru. Kolik tě stál ten Pionír? Nám řekni, nebo přibliž nám to. Za kolik se dá koupit v roce 2019, protože jsi ho koupil v loni? Si myslím, ne? Nebo jsi ho koupil už letos, 2020? Hrozná suma. Hrozná suma. To si nedovede nikdo ani představit. Jo. Jedna flaška zeleného moku. Ty jo, a... Žabího hněvu, přímo. Žabího hněvu, jo? Aspoň litrová? Ne. Doba je zlá, musíme šetřit. Originál Božkov. Originál Božkov, půl litr. Půl... Jeden člověk říkal, že to... Potřebuje vyhodit a nám se to hodilo. Tak to je dobrý, jako. Vlák víc se, takových lidí. Vlák se škodovku taky chtěli vyhodit. Taky chtěli vyhodit škodovku. Takže lidi, kdybyste chtěli něco vyhodit, tak my si to za flašku zeleného moku odvezem. Přesně, na ten ještě máme. Na, no tak jo. Tak možná to vydělá, že jo, tohle video vydělá tak 80 korun si myslím. Já se na to budou koukat ženský, když tam tady nahatej. Tak, já jsem ho zabral jenom od pasu nahoru, aby to bylo sledovatelný. A tak aby to nebylo to, tak já mu zaberu ještě nohy, jaké pantoflí. To by nám dali pak od 50 a to by na to nikdo nekoukal, že jo? No uvědomuješ, musel vysílat od 10 a vejš, ty ve 12. No jak to mám vysílat od 10, když to tam je furt? To je vložka pro Lukáše, podívej, jaký má soset kompresor. Co to ti nám to, že mám ji zalepit, nebo? No do vršku tady aspoň něco strč. Starač. No. Jo, jo, jasně, chápu. To je úplně vymakaný. Jiří se nezdá. Nic trkat nebude. Tak stříkal jsem v té vesnici, ne? Tak vím, ne, jak se to má dělat. V jaký vesnici? Brno. Jo. Kouká Mara? Tam je něco. Jo, koukaj.
Koukej na videa, jo, jak se to dělá pořádně. Dlouho říkali hoši, že jsme nic nenatočili. Je tady strašně moc knoflíků a vůbec nevíme, na co jsou. Jiří, víš, na co jsou ty knoflíky? Tohle je nachlazení, myslím. Počkej, to je svářička. No já nevím, to musíš vidět ty. Jak to používáš? Dám to do zásuvky. Aha. No, to stačí, ne? Aha, jo. No, tady máš rychlosti, jedničku, dvojku, trojku. Asi? Asi. Asi, jo. No. Jezdíš furt na pětku, to je úsporný. No právě, no. To netočíš moc. Ne, má na spotřebu. Hele, co ta hadice tady ze spoda? No, to můžeš... To si pak vyměníš, nebo co? To si pak vymění, no. Taky tam můžu nechat, jo? Jo, to tam ne. Doping pro lakírníka. Aby se mu zpevnila ruka. Ne, ředidlo. Takhle normálně chlastám akrylát. On to pak vypálí, že jo, ty nečistoty. To je dobrý. To já můžu tohle. Tak pořádný podnik, ne? No přesně. Mě to moc dlouho nevydrželo, to přece vzetí. Lidi se mění, no. Minulý rok jsem pil pivo, teď piju víno, no. A to je zdravý. To je na krvin, ty pivo. Musím to přikrej tady. Pak to vypereš a můžeš to dát znovu na postel. A čmucháč, jak mu chceš čmucháč, viď? No a nevím, jaký velký z toho bude bordel. No, tady z toho splníče asi ne, ale potom z barvy to se nebude dát dýchat. Hmm. Tak pak asi jo. Tím se bude dolaďovat barva. Jo, na růžovo. Aby to dostalo ten šmrnc. Prej tam kudlu, prosím tě. Příprava na další projekt. Hmm. Do žluté barvy. Do žluté, jo? Ta maska, jo? Originál provedení, ne. A to tam ty šrouby? Ne. Tady záleží na tom tachometru. Jo. To bude jeden z prototypů. Ušatej prototyp. Ušatej prototyp. No to se zdělá jako malé, jo? Tohle to budou blinkry. To ne, tohle to všechno přijde pryč. Mhm. Do původního stavu. Jo. Zatím máš z toho Mustanga teda jenom světlo, jo? Tady v ruce. No a ten zbytek? S týkadlama. Ten zbytek je zatím u ledu. 70% z 200 ml. Tak co spočítej. 70% z 200 ml? No. Co 40? Tak jo, tak ti budeme věřit, ne? To přilepilo se to barvou. To se nestříkalo. Chce to víc dámských návštěv. Aby se stříkalo pravidelnějc. Scháníš nějaký dobrovolnice? Já mám rád ruční práci. To si neudělám sám, to nemám. Pak mě to ani netěší. My to fakt dopracujeme do té fáze, že to budeme vysílat až po 22. hodině. No to nejde, to tam je furt, víš? Tam jde dát věkový ovezení na 18. Jako je ten intim z Heidi Janku. Jsi neviděl někde ten pořad? Ne. Teď musíme namíchat takzvaně mokrý plníč. Takže, to je šedivá. Šedivá, jo. To je hustý. To je hustý. Vidíš, pes taky pije, jak se taky myslím na to. Dobře děláš, pitný režim se má dodržovat. Přesně. Přesně. Tak, ještě nitro. Namytí pistole. Znovu jste nadávali, že nedržujem bezpečnost práce a tak. Tak jsem zainvestoval a pořídil jsem hasící přístroj. Práškový. Jo. No, práškový. A nebyl zrovna levnej, tak si to važte.
No, musíš hlavně informovat o té bezpečnosti, že to je na prvním místě. Jo, tak hlavně piju, dodržuju pitný režim, to je základ. To jsem vás už učil v dalším díle. To je taková krupicová kaše. No, tak si dej. Zítra nám můžeš říct, co to s tebou udělá. Myslím si, že by to video bylo zajímavější, než to, co tady stříkám já. Jinak tady můžeme spustit debatu, k čemu je dobrý tohle. To ne, to jim nebudeš říkat. Chválně nám napište do komentářů, k čemu je dobrý tohle. To je taky pěkně dlouho, asi furt. Tyhle, to bychom mohli dělat normálně nějaký ty... Co? Jako jsou třeba v AZ kvízu. No, v AZ kvízu. Za A, za B, za C nějaký... No to není v AZ kvízu. Ne, a v čem to je? Tam je nápověda. Aha. No první tak, dvě slova. Tak bychom teda, třeba písmena. Mohli dávat i nějaký hodnotní ceny třeba. Třeba za schlej plnič. Třeba tak, nebo zbytek červený třeba za slad. No. Třeba by to někdo ocenil. Nejlepší odpověď. Vyhodnotíme příště. Vyhodnotíme příště. Blbě, že teď jsme natočili první tři díly. A tak on z tohle třeba dva díly uděláš. No dva díly budou. Tak, teď dáme další ingredienci. Tak, 5-1. Fík. Bčko. To máme. 130 ml teďka máme. No. Tak my potřebujeme 70% z toho. A to je? Zase 130-70%, což teda dobrý. To je nějakých 50. Ne. Ne, to je víc, to je 80. To je víc. No, něco takovýho. Kalkulačku musíš použít. No počkej, já ti to radši spočítám. Tak počkej, když máme... No. 130. No. 130. Tak počkej, když logicky krát, ne, ze 100 to je 70. No. A z 30? 30, 70% je kolik. No, no. To jsme brdeli. No, 104. Tak kolik tam mám dál? No, 104 je 70%. Ze 130. No, ale jestli... Takže 130 plus 105, 104. Takže to musím dát na 200. Počkej. Vole. Čeho to má být 70%? No ředidla. Ředidla má být 70%, no, jo? No, budeme dát do mokrýho, já potřebuji jenom podklad, aby to mělo jednotný podklad. No jestli má být ředidla 70%. Tak 70%, tak 30% musí být tohodle. To budeš mít až někam pocať. Mě blbneš, vole. To je blbost. To bys toho měl liter. Dobře, kdybych tady měl počítač, jako jsme to měli v práci, tak tam jsi to zadal a Michal se podle počítače. Tady to musíš přepočítat. Při aplikaci mokrý do mokrého, no. 60-70% ředidla. Já se na to musím napít. Já to udělám do 200. Teď máš 130. Do 200 je 60. Takže to není 70% ředidla z celku. Takže no, 100, krát... 70 je 170. Ne. Jo, to bude z těch 100. 165 bude... na 200 to bude. No, se vším všude, s ředidlem. Teda i s tu židlem. No. No, takže tady máme. V tom případě to mám dobře. No, mám něco málo po 200, no. Takže to bude dobře. No a to ještě, to je hustý, takže ještě můžu trošku přidat. Ne, počkej, ale 70% ředidla chtějí, ne? Počkej. No však jo. Tak to jsem spočítal furt blbě. 100 ml plniče mám. No, 100 ml plniče. Tak do toho musím dát 70% ředidla, což logicky je 70, je 170. 100, no. 100% je plus 100, tak 70% ze 100 jo, je 70. Jo, takhle je to blbě, ještě. No, pro vysokoškoláky ještě jednou. Tady si to mícháš podle sebe. Jo, to je seru. Jako jinak jsme to míchali v Brně. No, to musí být úplná voda prostě. Aby tam nebyl žádný nic hrubýho. Ty potřebuješ jenom prostě skovat, aby to bylo celistý, protože červená strašně blbě kraje.
A to má zase úplně blbě rozostření. No, to je ono. Já mluví, co jsme zapomněli koupit. Sejtka. No. Ale ono to je vypočítané. Tady jsou poslední dvě. To je, my jsme klikaři jak svině. Bude na kafe, jo? No. Filtrovaný. Ale až naliju koníčku.